Ahoj, jmenuji se Jaroslav Kalfaš a dnes vám chci představit moji první knihu Kosmonauta z Čech, která už vyšla v České republice. Takže Kosmonaut z Čech je kniha o prvním českém astronautovi Jakubovi, ale je také o spoustu jiných věcích. Je o české historii, je o jídle, je o lásce, je o mimozemšťanovi, který vypadá jako pavouk a jmenuje se Hanuš. Ten nápad toho vlastně mimozemšťana pavouka mě napadl proto, že když jsem vyrůstal u babičky a u dědy na vesnici, tak měli po celém domě pavouky samozřejmě. A ti pavouci vždycky byli tak nějak u stropu samozřejmě, jo. A tak se na nás vždycky dívali hrozně divně, jako pozorovali nás, jo. A mě prostě připadali strašně moudří. Ti pavouci, že tam prostě, že nás jen tak pozorují naše životy a tak nějak nás soudí. Takže když jsem si prostě představoval nějakého mimozemštěna, který by s námi komunikoval a studoval nás, celé lidstvo, tak okamžitě ke mně prostě přišel ten pavouk. Kosmonaut z Čech je vlastně kniha přeložena z angličtiny, ve které jsem já ji originálně napsal. Nejdříve vyšla kniha v Americe, a vychází ještě v dalších 11 zemích, včetně tady České republiky. A možná se ptáte, proč jsem tu knihu napsal v angličtině. Je to proto, že už 13 let žiju v Americe a na češtinu jsem si už moc netroufal, takže jsem si říkal, že to asi bude lepší, když to napíšu v angličtině. Vidět ten český překlad je takové surreální docela, jako já bych byl sám hrdinou nějaké kafkovské povídky. Vlastně odejít ze země, naučit se úplně nový jazyk, a pak v tom úplně novém jazyce napsat knihu a pak nechat někoho jiného tu knihu vlastně v tom novém jazyce přeložit do toho starého jazyka a pak to v tom starém jazyce zase znovu číst poprvé jako sám. Jo. Někteří lidé možná budou Kosmonauta z Čech srovnávat s Marťanem. Já bych s tím srovnáním moc nesouhlasil. Marťan je o přežití jednoho člověka ve vesmíru. Kosmonaut z Čech je také o přežití jednoho člověka ve vesmíru, ale je to o člověku českém jednak. Jednak to má také pavouka mimozemšťana, má to Nutelu, má to český venkov, má to Prahu a to Marťan opravdu nemá, takže vůbec žádná konkurence.